Gary by měl radost. Gary by měl z toho radost. Tak říkáš, Binte, že jsi jiný, tak já počkám, že vyměníš. To zkoušíš, jo? Ale to už není testovací kolo. Ty vole, Teska odvahy, ty vole, to si pak musím posílat geotermu. Tak jděte někdo přede mnou, ať tam něco vidět. Někdo rychle, Eduarde. Eduarde, je před Birkem. Mám hrb na zádech. Jo, přes tebe myslíš, že nebude vidět nic, jo? Nebo? Myslíš Rapoče, vole, já tam jezdím po strany, vole, já tu tomku. No to je jedno, to je, aby bylo něco vidět. Já taky pojedu jak po straně, jak poprvé na bajku, ty vole. Co je to vlastně? Loni jsem taky nebyl vůbec, jo. Hele, tam už je. Nechal je. Loni jsem tahal akorát káru na páteček. Hej, taky koukám track. Kaj tu tracku. Hej, No. jeden track zvětše. Já nevím, čekáme na tebe. Aha, no tak. Tak jdem. Teda zaručíme kolik. Já taky rozmávu. Ne, jeď. Ještě já jsem píchnul. Až tady dole, ne? No, tady teďka v posledním. Já jsem to slyšel tady dole. Já jsem cvaknul. Teďka tady dole, no. Přední, jo. Přední, ty vole, zase nám štípnul o nějaký šutr. To mi Kubášek říkal, že na 20 necvakneš. Přesně, než Pepa přijde, jak to mají dvakrát. Točil si to, jo? Co? Jo. Já už to vidím, když nechat, vole.